Já jsem si celou dobu říkal, to jsou jenom nějaký světýlka z vedlejší vesnice. Vůbec ne. Teď světla tady ve vesnici zhasly a okamžitě to vynikne. To, co jsem celou dobu pochyboval, prostě co to je. Je to polární záře. Postupně se měnící sloupy slaboučkýho bělavýho světla. Je to, jak kdyby byla nějaká vesnice za obzorem, ale jak kdyby se posouvala postupně. Oh. Wow. Celý severní obzor má nad sebou světlou klenbu. A z ní ještě vejš vystupujou jemný sloupy. Teďka vidím 3, před chvilkou jich bylo 6. 4. Oh, wow, jeden přímo do labutě. Jeden přímo přes Kasiopeu. A jeden směrem k čumáku velký medvědice. A hnedka vedle další k tlapě velký medvědice. Oh. Vysoko. To jde do nějakých 70 stupňů. Wow, wow, wow. Wow, úplně tamhle najednou vyrostly 4 vedle sebe. Oh. To je fakt, jak kdyby reflektor svítil skrz mraky. Někde spoza obzoru. Ale vůbec, vůbec, to je geomagnetická bouře jak svině, vole. Ha, ty krásno. Toto nemá obdobu. Oh, wow. Wow. Blíženci úplně jsou teďka prošpikovaný těma stoupama. Fuh. Wow. Tak. Uf, ještě, že jsem tady vydržel, tyjo. Už jsem si říkal, nějaký světýlka, tyjo. Pane bože, to snad není pravda. To je jasnější, jasnější. Mezi těma blížencama medvědicí to úplně žehne a už je tam barva. Ty vole, to zčervenalo. To si děláš prdel, to zčervenalo. Ty kráso. Wow. What? No way. No freaking way. No way. What? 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 Oh my gosh! Oh my gosh! Tato polární záře naprosto přečila mé očekávání. První v životě, kterou vidím. A z domova. Obří barevný vějíř nad celým severním obzorem, ve kterém se objevují a znovu zanikají různobarevné a různě veliké světelné stoupy. Jako třeba teď jeden úplně bílý se rozsvítil až na půl cesty do zenitu. Skrz labuť ani není vidět prostě za červeným závojem. Oh, pane bože, to je ne... Oh, tam se vytvořil celý druhý oblouk teďka. Tam je zalehavý oblouk nad obzorem. Z něj se táhnou světelné sloupy nahoru a nad ním je obří oblouk teďka ještě světlý. Oh, oh, já úplně žasnu. Toto
Ne, to se mi zdá asi. To jsem fakt nečekal. I v tom nejlepším případě jsem čekal sotva rozeznatelní flíčky, ale tohle je naprosto deberoucí představení. Fantastické, naprosto... Pane bože, to směřuje až... To jde normálně až do zenitu. Několik stoupů v tuhle chvíli sahá až do zenitu. Úplně jak obří prsty sápající se prostě na celou planetu zpoza obzoru. Wow. Wow. To snad není pravda, to jde až za zenit, ne do zenitu, pane bože. What, co se to děje? To je něco tak fantasticky úžasného, toto... OK, toto je opravdu bucket list item scratched off. Wow. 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 Oh. Všude, 180 stupňů dokola. Fleky, barvy, sloupy. Zelená, červená. Taková světlá, jak prostě mráčky. Jak kdyby reflektory svítily skrze mlhu prostě. To je, ale to není mlha. To není mlha, tyjo. Wow. To se mění každou chvíli. Fascinující, naprosto nádherné představení. Obří vějíř světelných sloupů různobarevných. Světlé sloupy, zelenkavé chuchvalce obklopené červenou září. A teď v jednu chvíli se to rozlezlo po víc než polovině oblohy. 180 stupňů do půlkruhu, když se člověk díval k severu. A ty sloupy se zbíhaly až nad hlavou v zenitu, nebo až za hlavou v pastýřovi. Že jsem se musel úplně zaklonit. A teď znova se rozsvěcí takový velký chuchvalec, úplně jak andělské křídlo. Velvu. To prostě, tady by člověk nevěděl, tak si řekne, že to je nasvícený mrak z nějakých světel prostě v krajině. Ale to není. To je slunce a země. V magnetickém tanci. To je tak dynamický jev, taková nádhera. A už se zase objevuje mřížování vlastně nad celým severem. Jeden sloupek vedle druhého. Oh, a tamhle se úplně to zbíhá skrz toho lva zase úplně k Arcturovi. To je neuvěřitelné, to naprosto předčilo má očekávání úplně ve všem. A tohle opravdu je položka ze seznamu zážitků. Podtržená a odškrtnutá zlatým inkoustem. Wow. Teďka to hodně svítí velvu. A úplně. Úplně takové reflektorové linky zase směrem do velké medvědice přes její chlapu. Pane bože. Wow. Co se to děje? Toto fakt nemá obdoby. Ne, já jsem fakt v nejlepším čekal flíčky. Sotva rozeznatelné. Ale toto naprosto dominuje celé to ambient.
Zatím polární záři. Zdrahan. Chápeš to? Jasně. Wow. Úplně takové mračno. Úplně jak obří galaxie najednou. Super jasná obří galaxie přes 30 hvězdí, jako kdyby najednou. Pane bože, on zase světla. Toto je tak naprosto nevšední zážitek, já si připadám jak na tripu. Totálně jak na tripu, jak kdybych snil. Jsem v životě neviděl takhle se chovat oblohu. Vím o tom, že se to děje, viděl jsem tolik videí a fotek a četl tolik zkazků o tom. Ale zažít to a vidět to. A hlavně to se pořád děje. Tamhle se rozsvěcí další sloupy. Přímo ze severu, přímo skrz polárku. Úplně pilíře světla. Wow. V takovéto intenzitě to jsem opravdu, opravdu nečekal, že zažiju. Rozhodně ne tady od nás. Wow. Takže tohle je poprvé vidět polární záři, jak se patří. Mně to připomíná, když jsem poprvé viděl noční svítící oblaka v roce 2020. Myslím, že to bylo 3. července ze Šumavy. Taky tolikrát jsem o nich četl, tolikrát už jsem je vyhlížel a nikdy jsem je nespatřil. A pak najednou si jen tak jdu z penzionu, si řeknu, vykouknu na oblohu, tady bude asi hezká. A najednou takový stříbrný závoj přes půl oblohy. Úplně mi spadla čelist. A tohle je, to je ještě jak umocněné prostě na entou. V tuhle chvíli už to není tak barevné, ale prostě ty cáry světla, ten závoj je přes 2/3 oblohy teďka. Fascinující. Úžasné. To naprosto předčilo všechno, co jsem si dokázal představit. Naprosto. Pane bože, tam je fialová, to je úplně fenomenální. Takový pilíř. Takový závoj, takový vidějíř úplně pilířů. Nekecám, to je normálně fialová, tyjo. V tom jednom nejjasnějším to je úplně jasně fialová. To je jasnější a jasnější. Pane bože, už se zase rozsvěcí úplně v plné parádě. Fenomenální. U všech bohyň toto naprosto nemá obdoby. Naprosto fenomenální. Já s oblibou říkám, že na oblohu jsem koukal ještě dřív, než jsem se naučil mluvit. Ale tohle jsem ještě nikdy neviděl. Pořád svítí. Ty pilíře pořád svítí a pořád se mění. To má člověk skoro... Skoro si říká, jestli se nemají schovat, aby nebyl ozářen. To je něco tak nevšedního. Jak se asi museli cítit lidé, co to nezdali, ale jenom se toto objeví na obloze. Bohové paří. Nevím, jak si to jinak vysvětlit, protože to je... Jako věřím, že takovéto vytržení momentálně zažívá spousta lidí tady v Evropě, protože toto
famozní, já nenacházím slova. Tady na to koukám a úplně prostě ty hvězdy ani nejsou vidět skrz ty cáry světel. To je takový závoj, že to je úplně jak kdyby se natáhly mraky, ale to nejsou mraky, ona je jasná obloha. Akorát tady svítí prostě pohlední záře.